Beno? Je ti dobře? Jo. Nezdá se mi, jsi nějaká tichá. Přemýšlím. O čem? Měla bych se už přestat zabývat tou láskou, víš? Tak o tom. Co to má být? Nic. Říkáš mi to z nějakého zvláštního důvodu? Ne. Nedívej se tak, Šeherezádo. Opravdu to s tebou nesouvisí. Každé ráno doufám a nic se neděje. Nebaví mě to. Já už nechci víc lhát sama sobě. Benu, přestaň. V Keremově srdci nemám místo. Když to nepochopím, jsem hloupá. Proč to natahuje? Zajíc se zamiloval do hory a hora o tom neví. Hloupý zajíc. To je ale špatné přirovnání. To ty jsi hora. A kdo je ten zajíc? V tomhle příběhu nikdo. To je ještě horší. Pan Kerem je hora. Já jsem hora. Hora horu nezíská. Benu moje. Myslíš, že láska je tak snadná? Kdyby byla, jsou všichni šťastní. Není lehká. Benu, láska má i těžkou stranu. Některé lásky jsou složité. Některé rozdělí život. Některé rozdělí smrt. Lásky se nevzdávej.